Tak, rozhodol som sa prichystať pre samú novinku. Extra stream, ktorý bude venovaný čisto len nie, ale neviem, teda plánujem asi tak možno hodinku, lebo čakanie na tú hru je strašne únavné a dlhé. Aha. Aj teraz. Neviem, na čo to nadvezuje. Meko, nehrá sa za ňu zle, ale ja tam u nej ešte dohromady nič nemám. Mám to jak tie nové perky, mám to v zelenom iba. Za týka toho vladu, lebo tam som nastrkal, čo tam šlo, ale sú to samozrejme aj tie perky ostatných killerov. Áno, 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 rád sa maru, presne tak. OK. Jdu na to. Jdu na to, ale jak hovorím, to čakanie tam je dlhé, lebo určite na ňu teraz stoja fronty. A samozrejme, že to aj survíci využívajú, lebo ešte nikto nevie poradne hrať s tou samozrejme. Hlavne ja tam nemám perky, nemám tam nič, alebo mám, ale slabé. Ale toto, tento kidliček si preberiem, to je nejaký addon. A musím aj to ostatné, no, samozrejme. Toho jelena toho nechcem. Hodinky, tá je to, mám plno. Už si urobil narýchlo jedlo. A budem sa čakať u toho pudinky. Dobre. Mám 42. Ale vedem nás za furmut, mi tu ponúka tohoto jelenia. To ani nechcem. To je hex. Moričko, a zelené moričko. Zelené moličko si zoberiem. Aha, nemám blood pointy. OK. Neviem, voľa čo tam zašrotovalo. Tu tam perky, všetky mám síce do toho zelené, ale nemám blood pointy ďalej. Aha. Na 4 sekundy zastaví. Bravo. No a ja. Nechám si tú klaustrofóbiu. Mi poriadne vyskúšať tú veľkú malú mrňavú, neučesanú. Som išiel okolo toho, v prvej hre, čo som hral za ňu, tak som išiel okolo toho, okolo tej klady, čo to tam je na tej mape. Bažiny, alebo čo to je. A ona je úplne prťavá. Ale. Konečne som si aj kávu urobil. Ale vypadá to, že je to samaré, jo, si stíhnem kávu, hocikedy ju robiť. Práca doba je asi tak 10 minút. Á!
Ešte jedna vecička, už keď to takto mám, som rád, že vypadne zase zvuk. A tak ja robím tak. Pustím hned komentní výzvu. Mám pripravenú a to je vlastne moja emotívka, na čo som si vyrobil ja z mojho ksichtu. A uvidíte sami. Takže spúšťam výzvu, jedna cena na 100 tisíc. Tak uvidíme, dúfajme. Ešte som zátky, musím si to vybehnúť. Tak, to. Komunitná výzva je tam. A budem vyberať vernostné body. Popravde ešte neviem toto presne, ako to funguje. No, to darí niečo vybrať vôbec. Spíšu. Dobre. Ja si musím ísť zavolať teraz. Na rýchlo, som na to zabudol, ale hneď som spátky, mám to na uchu, takže keď sa načíta hra, takže hneď som tu.
vole, to čekání je neskutečné. Nemůžu myslet ani vážně. Takhle dlouhou dobu se všichni hrajou Samaru, asi to vypadá. To je všichni, jako posledně jsem čekal asi 10, možná 15 minut, ale to zdá. Čau, čau, sajku. Jo, jdu na Discord. Zapnu to. Kavsik psal, že jestli jdu hrát, ale chtěl jsem tuhle tu Samarovu udělat jakoby extra. Extra epizodku novinky, ale... počkej, tam je jeden se... A tu jste všichni. Nazdar. Čau, čau, čau. Vy už hrajete, jo? Ty vole, já mám gamesku. OK. Proč nemám zvuk? Zase z hry. Co se stalo? Zapnul jsem Discord. A vypadla mi to, vypadl mi zvuk toho. Zase video sluchátka s mikrofonem, to mám dobře. Jako, nevím, co se stalo. Slyším hru v těchto sluchátkách. Jo, je mor. Kat. Hnusné, vymrdené. No, neslyším hru. Už ma naháňa. Ty vole. Počkej, stupni zařízení. Máš docela... To je hovadina. Má být tenhle mikrofon. Jo, už je to lepší ten mikrofon. Na šlete. Jo, ono mi to zase přihodilo, ten Discord už mě vážně začíná srát. Nechávám, no. Protože ono to neumí to načíst, prostě východy nastavení. A když zapnu Bluetooth sluchátka, tak si měli automaticky přepnout, ten Discord to neumí. Tam přepne i mikrofon, sluchátka, všechno. Teď jste slyšeli předtím ten blbý mikrofon, co mám na těchto sluchátkách. Ale jde po mne. Musím to stihnout, musím to stihnout. Tento motor musím dorobiť. Stiaž, stiaž. Mám zrovna gamesu. A nevím po kolika, po 17 minut se chytnul. To jde už, jak se na to? Tu... Na to, ten test. Klikneš na hru pravým. Pravým tlačítkem, dole máš vlastnosti, myslím, že tam jsou. Počkej, na hru. Jo, vlastnosti a v těch vlastnostech máš dole úplně, ne úplně, ale ovládač, tam máš beta verze. Dáš beta verze, tam máš napsáno žádná, tak klikneš na to a tam je public test. Public test. Áno, právě, to je ono. Dáš tam public test, 1,6 giga se ti stáhne, no. Já to mám za 10 minut stále, to DBDčko už. A kamže mi to pošlou ten kód? Nikam ti nic nepošlo, žádný kód, daj jenom ověřit kód a ono se to začne stahovat. Takže dal jsem ověřit kód a nic. Musí tam probíhat stahování. Přístupový kód je neplatný. No jo, ale začalo stahování. Aha, a jo. No teda kůra. Jamesonko, tu jsi? Já tu slyším rány. Nebo napíš na ony. Ale... Jinak, jak se máte všichni? Počkej, ona už má to červenou grcačku. Hej, on byl nějak se umyl. Já jsem se umyl, ale to nie je podstatné, kdo se umyl. Je to svůj, neumím. Jo, tady už se to startuje. Vole, kury. Jameson, ne, tu jsi? Jamesonku. Pupinku. Oj, zelené, to viac vedí. Ale líbí se mi u ní, jak rychle rozbíjí palety. Ale rychle rozbíjí paletu. Znači, všichni killeři to mají stejně. Tohle, co tu? Jde naspäť? Jako čas, jo. Časově, jo, ale tahle to udělá jakoby na jeden šup. Ty tady, hochu. No, jakože teoreticky zase jo. Ukazená ta pizda. A ty musíš za sebe a... Ty musíš za sebe a to v podstatě, že...
sice Kila má různý, sice jiný animačky a tak, ale to úplně jiný. Je tu. Jinak to je tady, tady v Čeku. Já nenávidím ty vole to. Hele, mě Wi-Fi, to je to Dudla, a pak mi to nechtěl to stahovat. Terema. Dobre, a vy všetci chcete hrať tie testovačky, vie mrda, ne? Ona sa umýla mi tu v mojom. Bože môj. Krca na mňa. Išla za mnou niekde. Za chrbtom je mi. Tam bieš, tam bieš. Robíš si tam. Dekrát, to ja vím, tle. To mi hlavne mi nerad, prosím te. Išla do hlavnej haly. Hlavnej hale je teraz. A ďalej už neviem, nevidím ju. Bok, to toto je tu bludisko. Ešte vysíš, hej? Hej, hej, ešte vysím, nikto neprišiel po mňa. Ja sa skúsim čo... Už ide, randomák. Ja vyviesím tady hochu na hodu. Hej, randomák nadal dole. Dobre. Keď idem robiť tento gen. Zdravím všetkých sledovateľov, ahojte. Krcám. Oj, pekne, tu sa mi podarilo hezky trafiť. Inak do toho si, sama je prosím ti má dvie ebony. Dve? Mhm. Že vyjde zo stelky a vyjde zo studne, či jak? Ne, jedno, že když povypínaš iné kazety, takže tam máš nejaký něco a pokiaľ vlastne oni to budú mít full, tak vy čárky nebo kojušky nebo co to je, tak vlastně ty je můžeš zabít rychle. Napila se. Je malo to proti plnice, jo. Kope do genu. Mhm. Blé. Nagrocala na gen, našla do piče. Išla do haly, do haly išla. Hej, pojde za mňou. Ja už ju počujem, piču. Veď si mi navieš kávu. Ha. Už má pizda jedna, mrzka. Ale zrobil som ten gen pred ksichtom jej. No. Jaj. Nakopala Varaho, že? Ja neumím to teleportovanie. Obieha to tu? Ale takhle, oni to tam... Nice! Tu... What the fuck? To by si to teleportovanie funguje, že oni ti vlastne ako to zmúknú. Ty telky. Ten si to ešte neudelal. A tým pádem to znamená, že to... Že prostě se může stát portovat jakoby na týden. Jo, vím, že já si to tím udělat, já si ještě neumím hrát, co těž víš. Zablokovám na gate, nemůžem otvárat. Já ti řeknu to je něco jako Raid smíchaný s Freddym Krugerem, takhle to vlastně. Raid s Freddym Krugerem? No, samé to je. A pohľad to má skoro jak, ako spredu pohľad, som si všimol, že je to dosť podobné ako ona, Spirita. No, tohle je ono. Ne, takhle, ja to beru takhle. Jak Freddy je to podobné. No, je to Freddy, akorát, že ty vylezeš z televize. No, ale jako, tady sú dva pospíšilci. Ona sa, akoby, bez toho nevidíte. A vlastně je vlastně tak, to jsem už ty pizda škaredá. Jako, možná si killer já toho sice nekoupím, ale to je prostě mít na mě podělaný to, že já chci mít prostě free to play. A pak jakoby takový hlavní účet. Která gate se otvorila? Ta druhá, nie pri bráně.
Ale... Že je, nevidím jo. Tvoj zvuk. Tvoj zvuk je nezapá popívec. Kde je to druhá gate, neviem, nájsť. Poď do veľkej budovy, ja ťa zavediem, ak si v strede. OK, OK, idem do... Alebo sa, ak sa ti podarí, tak sa spôsobne. Musím otvoriť túto bránu, kým ju pôjde zavesiť, hej? Mohol by si sa umyť. Dobre, idem sa umyť, hej. Ty bludisko. Tak ho tady, já ji zředím, zamaju do Kileju, který prostě, jak bych to řekl, jsou tak děsivý a prostě mají hnusný ebony. Víte, jaký snad má, že jo? Kasíku. Hello? Ano? Víte, jaký snad má ebony? Berie mňa. Pôjdeme zavesiť. A potom bude brať ju. Poď, jej ju brať. Nie, nebere ju. 1. Teďko musím brutálne hlídat. Je blízko sebe. No. Mlčí? No. Já, DBDčku. Já, teďka mi to do prdele dává ověřování. Jo, to uvěřování bude chvíli trvat. 10 minut. Ale, jakože, takhle. To stíhám. Kogloufe, von! Víte, upřímně, co si myslím o tý samáře? Jo, máme to. Pekně, chlapče, pekně. Není úplně silná, ale ty perky jsou strašně silný, ale akutně. Oh. Protože vlastně... Škoda no toho jedného. Dámy a paní, na chvilku ukončím stream. To jsi, můžeš jedný dámě udělat ebony. Víš, jak má takový členek kroužek? Kogolupe, tak ak chceš, tak si zahraj s nimi, ja si vybavím telefonát. Ja nechcem hrať tú betu. Tak si daj killer. No tak už vôbec ako. Potom mi napíš. Dobre, potom ti napíšem. Budem tu aj, keď tu nesom, akože. Dobre, OK. Dobre. Ďakujem za ďom. Čau. Jo, jste prdol, jsme tady jenom my tři, jo. Kurva, kam jsem to naběh. Tak se. Pán Mizela. Ty bol taký profesor, myslím. Dobre, za to korupt. To sa niekde dali. No tak nedaj prele. O. No. Jo.
do prdela. Ty vole, tak teď si si... Mám šla, ty vole, ty si mi vôbec nevidel, tá Samara je taká prťavá, že není vidieť ani kam utíkať, ty survíci. Tyhle mapy si úplne stráci. No. Tak výborné, zase mi na tyhle budú mi to ověřování zase ani. A se zatím tyhle teda se toho budu psát příklady, nebo já nevím. Rozbitý. Tenhle zbývá. Tady ani neťukli. Já jsem jasný, já jsem. To nedá. 7% do prdele. Prosič. Kdyby něco se malování. Tady jste. Jdeš dole. Takový. Nemáme nejbližší háček. To je se, jdu ti namalovat. Není, ok, maluj. Tahle ani nevýgluje, to je odnesu až sem. Jo, co mi tady ukazuje, mě se... Co? Aktualizování. Jak na 17%, jak mi ještě zbývá jako 35%. Jedna brána je tam, druhá je tady. Daleko. Čas. Jak mě maluješ, pak to chci vidět, Gandalfe. Já maluju tvýho avatara. Televize by mohli dát brana. Já zkouším namalovat tvýho avatara. Sluchátka jsou takový divný. Okay. Teď to bude těžší, teďka musím vzít takovou červenou. Tady je. To je jasný, jasný, jasný. Ty vole. Radši možná to ani nebudeš chtít vidět. Ale pořádně, ne? No, no, no. Já si myslím, že se ti to bude hodně líbit. Bože. Já možka ti utekla, ty jsi zachránila a ona ti utekla. Tak tři jsem dál, jako není to tak špatný. Na to, že to mám takhle slabý. Bože. Tam nic nemám dohromady, tak to je jako dobrý docela. Lejzačky z televizí. Dobrý, no, docela fajn, není to tak špatný. Nic, máme 34 minut, dáme ještě jednu gamesku.
za Samaru a pak se přidám k vám. Kolik vás je? Tam, to je co, já ti pošlu něco na Discord, co mi šlo z toho malování. Pošli, asi na to. Není na farmy tady nějaký bodíky, no. To je si... Budu hrát asi přes tým. Ale takhle, jako já bychom taky chtěl hrát jakoby tu Samaru, jako jestli by to nevadilo. Proč by mi to mělo vadit, hraj co chceš? Ale já chci právě s tebou, jako... Tak... Se mnou, jak můžeš se mnou hrát? Ty vole, až se mi to stáhne třeba. Co? Až se mi to stáhne. A to bychom museli do customek, ne? No. Kavsík, co na to říkáš, to asi těžko, ne? To není kavsík. Kdo tu je, kdo tu zůstal vlastně? Já, Sajka, tak. Jo, takhle, no tak budeme hrát, ale tak budeme hrát asi normálně, já taky to opustím to. Ale tu Samaru si zahraj samostatně. Ty vole. Tak, jsi tady? Jo, ale mě strašně dosahovává. Nevím, co to je. No, to chceš na 35 giga po mně. Tak. No, jako hra má asi 40. Takže já jsem znal už 40. 1.6. Ale to už si koukni se na ten obrázek. Podívám. Ježiši, ty vole. To co je? To je jak onej, jak první třída do píči základky, nějaká, počkej. Odpovědět... Ukaž se na streamu. Kdo má obrázek, jak to je? Jenom přidat reakci. Co to je lové, nebo co to je loce? To vím. Taká. To je to vyšlo z něho malování. Podívej se na to, co namaloval. Já už musím zapnout to sdělený do obrazovky a tyhle ty věci tam musím. Žádné vlasy. No to jo. No to je to, že se pamatuj. A teď když mám zase to... Kulatá hlava. Hele, ej, ukaž to na streamu. Počkej, ale já si musím přidat scénu tím pánem. A... Krásná scéna. Prázdná, no, teď jsem to posral. Co to zapravit, no, že to mě automaticky, i když teďkom to je jedno. To jsi, ty mi za to zabiješ, co já s tebou budu dělat. Prázdná scéna, přidat vrstvu. Dám mě obrazovky. Okej. Takže takhle, abyste to všichni viděli. Vidím hru. Vidíš hru. Tak si, to je druhý výtvor, co jsem to udělal z toho prvního. Teďko to je vidět, ne? Počkej. Ne. Ještě ne. Počkej, tak hlavní obrazovka, jak to bude tady teda. Ale to by si, ještě jsem ti něco poslal na disu. Není to vidět, stejně? Ne. Ano, ne. Hlavní obrazovky. Musíš tu scénu přepnout na to, nemusíš tam dávat tu hlavní obrazovku. Teď si to přepnu v těch panelech. Obrazovka monitor. A teď. O, takhle. Tohle tam dal. Ale jinak, podívej se, co jsem udělal i na druhý obrázek. Zas druhý, no ukaž. Jsi poslal. Ty vole, ne, ono se mi to stáhlo. Ty vole, bože. To ještě horší, co jsi to jak namaloval, barba živýho. Dobrá, nic. Vypínám to zpátky na hru. Ale počkej, mám dát vlastnosti toho DVDčka, co mám dělat? To máš stažené. No. Vlastnosti, beta verze. Jo, to žádné přepneš dolů na to, co je pod tím, je tam jenom jedna možnost. Jo, ověřit. Ano, dej ověřit kód, klikni na to, ono se to začne stahovat.
Jako pak, pak když to vyjde už normálně oficiálně, protože tohle je jakoby zkušebka, testovací modul. Zahajování, tak, stahování a to. Tak to bude chtít kód, takže to bude jako DLCčko, nebude to žádné začárdy. Je to normálně jako DLC, takže tam už jenom flákneš tenhle kód a bude se týt normálně ten full režim. To samozřejmě musí mít. No kód? No co si myslíš, tohle je jenom test build, ty to vidíš, to je testovací verze. Ale, počítám, že za měsíc ani ne, to utnou, nebo ještě před vydáním, nebo do vydání, jak to vydá, skončí testovací verze, budeš si to muset koupit. Ale tak co, jak ti líbí, je ten nový obrázek. No nádherný, ten první byl lepší. Počkej, ale mě to po nich chce furt, tam mě to píše furt zahajování, stahování, co to, prdela. Kdo tam, ty, Sajku, ty jsi tam přispěl 2000. Ne, já jsem tím přispěl 2000. Já už to díš, ale 2000 nemám, ale tak já jsem je úplně zbytečně. Ale ty si je musíš v tom chatu vybírat. Oni v tom jo, chatu budou. Ale já jsem jim tam předtím utratil 1000, nic se tisíc a nic se nestalo. Chceš říct joke? To je jako sbírka, já si myslím tohleto, ale jinak ta ikona se dá i koupit, takže ty si vyzbírej. Já nevím, jak ji mám naceněnou, ale vyzbírej si bodíky, možná to pak zlevním, ještě to stáhnu, pokud to půjde. A ukazuje tam tu emotikonu? Neukazuje. Jo, jasno. No. Jasno, halo. No. Že tady jsem. Jinak 2000 jsem přispěl já, protože jsem měl přes 3000. Jsem, letár. Tak dobrý, už budeme 4, no, já počkáme ale jako 17 minut čekat na jednu hru, do prdele. Když tak, počkám ještě na tuhle další. A ne? Pak se sama ukončím a půjdu s váma rád. A za jednu? Za chvilku to budu mít toho stáhlý, public test. No, problém je, že to čekání je dlouhý, aspoň teď. Face no, halo, slyšíme se. Já jsem s totiž z tím místnosti jakoby přesunul sám, aby tam nebyl sám. Jo, ty si ho přesunul, ne, přesouvaj takhle lidi. Nech je tam, kde jsou, to ale nedělej pičoviny, Gandalfe. Když je někdo v nějaký rumce, tak tam chce být, když se bude chcít přepnout, tak se přepne. Nepřehazuj ty lidi hore dole. No, tohle nedělej. Možná on hraje CS-ko nebo něco a ty ho flákneš k nám. Ale on je v DBDčku, nad námi. To je jedno, tak ho nech tam, protože... Tyhle rumce už slyšel, že tady nehrajeme spolu. Tak se dohodil do druhý a když se přidají další, tak budu hrát spolu. Já nevím, tyhle, já počkám ještě a maximálně 42 minuty. 18 minut tomu dávám. Bude hodina streamu, když se nechytnu na hru, tak prostě to ukončím. Ale kašišky tady jsou. Tady jsou nějaký kašišky. Půjdu hrát s vámi. A Sajku, ty budeš hrát přes Steam nebo Epic? Sajku. No. Budeš hrát přes Epic nebo přes Steam teďkom? Tož teď asi nevím, přes Steam no. Epic je hlavní účet a Steam je tam, kde... Nevím, tam budu zkoušet jiné... Ještě ale potřebuješ taky na farmy tam bodíky, protože na tu Samaru taky budeš utrácet. Ale Sajku, na tom se shodnem, já jsem si řekl, hele, tohle to bude asi můj free to play, ale Epic bude můj hlavní nějakovej. Jo. Řekl, why not? Já hlavně, víte proč Epic vlastně to jakoby dal za víc, co DBDčko než Steam? Víte proč? No počkej, mi to unikla otázka. Víte proč Epic víte proč v Epic Games je to DBDčko další než na Steamu? To já vím, protože rozdávali. No, protože to bylo zadarmo jednou. Tak jasný, ten zbytek se teďkom na to poskládá, ale víš co, všichni měli stejně možnost si to vybrat zdarma. Takže když si to nevybrali, tak teď zaplatí víc, anebo můžou jít na Steam. No právě, proto vlastně to Epic Games udělalo, že prostě a dali jsme jednu bombastickou hru zadarmo, takže teďka budu mít to za peníze. Ale oni vědí, že když dají základní hru zdarma, že stejně si pak lidi dokoupí ty DLCčka.
Ale... Aspoň pár, že jo, takže požád na tom něco budou mít. Oni chtějí tímhle způsobem jakoby nalákat na tu jejich platformu. Ano, dobře, přidali tam achievementy, jenomže ty jsou oproti Steamu jsou ubohé. Nemají tam ikony. A jo, chybí jim to hlavné, co Steam má, že já když přinstaluju komp a hry mám na druhém disku, který zůstane netknutý, tak nainstaluju Steam, jo, prostě tam, kde byl původně, na ten druhý disk a všechny hry se mi načtou a jsou nainstalované. Kdežto Epic, když mám hry na druhém disku a chci nainstaluju znovu Epic a označím tu zložku, tak mi tam vypíše, že zložka musí být prázdná. No nejebej. Jako proč by měla být prázdná? Ty to měli jenom přeinstalovat a o toho šmitec konec, anebo ověřit soubory a jede se dál. Tohle Epic nemá, no, takže zatím jako Epic v tomhletom ztrácí. Pořád. Ale za chvilku budu mít stažený to, tak já si pak zkusit to sama, jo. Ale nechcete to pak přizkusit, to publikuje tady v těch kasonkách aspoň jednu hru. Dvě hry, já to chci taky zkusit. Ale tak zkusíme to sejku, jenom my dva. Můžeme. Jo, klidně. Ale takhle, takže nejdřív ty asi budeš sama a já ten nový přeživší, co ty na to? Klidně. Počkej, nový přeživší, koho tam máme? Ale ten má Bunto T a ten má, že chceš rychlejší v tom okolí. Výborně, tak to zkusím i já teda. Jak to takhle, za mě je to nejvíc na hovno spojený tím pack z Boonu. Takhle za mě jo, jinak takhle, já, za mě je nejlepší asi Bonsecco V-Link a Exponential, dva nejlepší Boon packy. No, ale víte, co jsem myslel, že nejhorší je ten Boon se Shadow Steps. Tam jenom nevidíš scratch marky, to je celý. Ale jakože takhle, Boon Shadow Steps se hodí k tomu haste, jako ty rychlosti, chápeš? Ale ten Boon Shadow Step je podle mě úplně zbytečný, když si vezmeš lightweight, tak to máš určitě lepší než ten Boom, víš co, tam se ale takhle, totemem. Ale já si myslím, že i ten haste je kavý, no. A ten okruh je tak malý, že ten killer tě tam najde. A takhle, to je i na tom hastu, ten na všech jakoby stejný ten. Za chvilku budu mít sejku, jenom musím pak udělat tuto já, ale... Jo, mě ještě trvá... ještě 8 minut. Hele, já to už mám, jako... Já jsem si dal jenom aktualizování. Vidno giga. Mě to tam ukazuje, že je 35 giga, a teď mám 26 giga ze 35, nevím. Já si prděl? Rop, nula. Máš nějaké zvláštní počítač? Nic, já odhodný z Braille, co tu mám. Asi to. Já mám ho. Já si dám, já mám bagetku. Pecka, mám gamesu, ale ten čas je strašný, za hodinu stihnu jako dvě hry, jo, takže... Žádná... No takhle, Komedie se nekoná. On je český youtuber jménem Flygan, říkal, no, je to public test build, ale trvá to tak 30 minut. Public. Jo, v průměru asi 30 minut, než zase, získá, ale jinak jako... Asi dám bagetku. Být všichni natěšený na nového killera. Tady, že zabij mě killer, please. No, takže bych si dal tohle kličko. Ne, tam jsem nestihl. Už jsem nestihl. Tam ty dva, veš do tým triku, tak to je ten nový přeživší. Nějaký Vojči. Si nedal ani offering, ty vole, já se bebe. Dal aspoň to nějaký bon. Dal jsem si hovno. Jeden tam měl nějaký, dej mi mori, prosím. Jsem nestihl dát. Jsem ho stejně musel nechat nakonec, nebo mám jenom zelené moričko a žluté, to jo. Červené by bylo. Oh. Thank you.
Bez ustania pedala. Pojebany jest to z tym. A, niestety. Dívala? Já už to mám, to. Aha, budeme to ještě trvat jednu minutku. OK. Kde pojďa? Když se zadím koukat na toho, jestli s tím. Petardy vyhajzlíci, jo? Nevej přeživší, nice. Ty si hodila petardy. Killerem se neutíká. I'm možná, že jo. Nemal jsem nějakou pobytu. A to nepotřebuje ani šunku. Rybě. No. Jak se jinak máš? Jde to, ale volí mě furt v krku. Já příští týden toho má prázdniny, takže v pátek bude stream možná 24/7. Aha. Ne, jako 24/7, ale to je vyšší, chápeš? Ale, já bych se možná ani sejkul, že tam je to Discord server. Ne, co? No, tak to nám hnedka napravím. Já ti jen pozvám. Pekáři. Co máš sejku? Ne, to je špatná. Vidím. To je špatné. Co to je rybě? Ok, dík. Já tam budu dělat to. Anketu. Moment. Takže sejku, dám ti toto a toto. A dokud se jiný, tam napíšu. Thank you.
Dáte z toho prdel kytarico, hoši. No. Když tak zelený, jakoby to, když tak můžeš vybrat pomocí těch zelených, no jenom prostě na to pak klikni. V čem? Jo, jako, zatím tyhle ty tři hry, protože zase to. Ty byl ty. Ty byl ty perla. Jo, se ovdě poprvé topí, hledě. Poďolka do basementu, žítala si s Oto. Môžeme si dovolovať na malé holuby. Na či? No. Ale ja, však som do toho. Vyprdá. No. Na môj save je to, udělal hlasovačku. Ruce, aby som si dohral ty hry. Jaké hry? Mám tam Far Cry, Far Cry 5, Far Cry 5, Far Cry Primal a DBD. A jeden hlasoval pro Red Bull v C. Jo, baterečka, no pojď teda. Prajerko s baterkou, pojď. Som zvedal ešte kolikrát přeskočíš tu okno. Poď ešte si skoč. Dvorene. Cajku! No. Ale ja tam zakúknem tyhle ty křížky. Ne! Cajku! Jako, já počítám to, že tam je jenom jeden, jo? Nebo já to beru, tak, a teďka to. Jinak, možná někdy budu vás prankovat a zaju si tu hru, kterou si vyberete. Kterou si vyberete, aby jsem ji nechal, ok? Zatím tak tam něco napíš, ještě budu obecný. Vyšel ty buzerat. Kde jsi debilko? Kde jsi? Pojď.
Ty vole. Co tam? No. Sojko, ne. Je pagele. Proč? Ne. To ne. Tak počkej, ne. Žádný zprostý slova. To nebylo zprosté slovo, to je úplně normální slovo. Ne, to mi tam nepřijde. Ne. Ne. No, to se můžeš. Tak pojď, ještě jednou šestou okna. Ty vole, Edbu se musel vlastní. Jinak, Edbu tam si budete moc zemět. To dělal... Sejku? No? Z Edbu tam si budete rozumět. Mhm, proč? Ne, ne, ne. Proč ho mažeš? Ne. Rasista. Kde jsi byl schovaný, ty buzerat? Ne, ne. Já tady běhal. A už vás mám plné zuby. Ne! OK, hraješ se s baterkou? Nemáš si to. Já to pošlu na kapky svůj v to. Ne. U kapky se mají pochopení. Hej, podívej se, co ti tam napsal Red Bull. Dej mi minutku. Kde? Je tam? Ti napsal P, U, C, K. Kde? Pod tím It's a Bang, bro. Tak, si vyplikal s baterkou. Chceš mi DS-ko? Za chvilku ty vole toho už můžu hrát. Už začínám, už spouštím. Na mě, ty vole. Ukaž mi to. Streamuj, na dis. Mělej. Já. Ok. Ale neslibuju dobrou kvalitu, jako jo. Tak jo. Velké vzdušná hra. Já si chci do prdele, ale já si chci furt zahrát. Tak si jim, jo. Mám čas. Jak se těšíš na tutorialku? Co? Tam budeš procházet zase tutorialkam. Velmi se těším, hej, velmi. John, ale já taky náhodou. Sali, že dobrá hra. Byli dobrý, tahle parta byla slušná, no. Ale my si pak asi to chceme se Sajkem zahrát pak samé, až se mi to stáhne. Jo, už to už jsem slyšel, Randolfe. Ještě to nemáš stažený, jo. Ty vole, já mám trošku tajdovaný s tím. Ale to je tak má... The Onerio. Samé, jo. To samé prostě. Vyberu si challenge, jak to, že to ještě nemáš? Mě tam už dává aktualizace, ale po 4 a 12
to tady už je za směnu, tak to za 51% je prodalo. Takže jako ještě nejdeme hrát, nebo jak to máte? Zkráceně, DBDčko se mě dělá prdel. Dělá. Který tím. O co jde? Dělá. Jejda, já no, je takhle. Tak jsem posral. Hraju tady. Máte sex, posral. To už hraješ? Ne, hraju tutoriál. Ale úplný. Tutoriál? To hraje a co? Jo, já vím. Na co? Ty když počkej, to je asi i když jo, teďko jo, než to budu hrát, já to udělám taky nějak. Já si zahraju taky tutoriál. Kde to je kostný? Nemůžeme pak taky. Aspoň budu mít body, no. No. A bez přeživtího, jestli budeš dělat tam ty tutoriály. Jo, já jsem to myslím, že ještě neodehrál tady. Na farmě. Okay. Ne, tepa. Ty vole, jak jsi to věděl? Ty vole, to je jasný tutoriál. Já už se to nepamatuju, ale. Tak jo. Ty vole, už tady jde. Aha, v krauči. Je. Co na mě čumíš? Toxic! Ještě to vyglování. Tak to je profík, já chci zdrhat, ale. No jo. Ne? Tejku. No. Máš nějakou postěženou Mac? Sakra, nemůžu utíkat, sakra. Těma, ta je blbá. No, můžu. Taky utíkat. Ty nás změnu? No do prdala. Co to je? To musí říkat public test build a to asi možná pak radši nebylo. Ok, já se nemůžu hýbat. Radši, klasicky se pojď zapni to. No ty vole, mě se to buglo. Já mám taky se, jakoby taky. Já chci ty body, chci ty plavky. Ten tutoriál. Vůbec. Ty vole, to je jako fakt. Aj do prdele, zase dělaj srandu, ne? Tome, choď. Co to děláš? Tak když to poseru. Jde fuj. Chci dělat geny. Jsi... Běh, hej, jemně. Jdem tak. Běž? Já, ale tam je trefa. Není, v tomhle tam nám. Aha. Tam. A to ti stejně pomůže. Si baludní to. Kej, ty měl skákat, ty vole. Čapa. Ty vole, vůbec jsem si nevšiml. Vůbec.
Ty vole, prdele, teďka 13 milionů, tak to mě tím může posadit na holíky. Pozdraví. Pomalu, zas tam čeká. Ne, možná bych to neměl přijem public testy, tak je úplně to svobodní vymaštění. Zase se to buklo na to samý místě, ty vole. Kdyby aspoň ten killer kokot nepustil, uhni. A zůstaň tam, cejku, zůstaň. Nemůžu hýpat. Nepustí mě to nikam, ty vole, to je jako fakt, tohle to. Já jsem říkal, že to nechajete, A my chceme hodně. To si dělaj prdel, ne? Nesmíš to hrát v public testu. Ale do prdele, do píči. Aha, přeživší 50 tisíc. To je super. To by snad mohlo fungovat. To je sej. No? Je zajímavý, jak jsi v tom killerovi. Co? Je zajímavý, jak jsi byl v tom killerovi. Jakým killerovi, co teď? Radějte se, jdu kastunku za ním beze mě. Tam bude to. Já zatím zkouším na tutoriál. To nedělej. Tejku, to... Ne, to bych si nedával ten perk, to bych si fakt nedával. Dej si tam ten square hoop. Tak. New form. Ej, víš, co je barbecue and chili? Ne moc. Ale, no to je něco to. Máš 4 ty randomovky, takový ty bílý. Vážně, to je hned, a někoho unhookne, toho bílýho, tak vlastně ty vidíš jen přeživší. Ale nevidíš jeho, ale vidíš jinak všechny. Na 5 sekund. To je OK. To je OK, co? Ty vole, to je vážně marňavá, ty vole. No, tak je, ale tak jako zase, že živší vědeme, že mají trošku na výhodu. Ne, máte si seme, ne. Věřte, že mi jde. Hello. Hello there, my name is Gandalf. Oh, Gandalf? No, Gandalf. Jule, drží se mě na to, že to je bot, jako Ne, že ne. Ne, už mě pustil. Ale tam si vezme ty věci. Máte mi generátor. Za chvilku to bude. Mě strachný, doufám. Dobře se vám dělali geny. Minut. Pojď ti moji tutoriál. A, já jsem si měl třeba bagety. Je. Učím do trpky. Ale za chvilku to budu mít už snad 7 minut. Musí to někdo. Jak se mám koukat na... Jako se mám koukat na Sykemana nebo na Towismana? Kdo chceš, pusti si oba, ne? Menší okna a koukej na oba. No to jsem právě udělal, hej. Mám jednoho na telefonu a jednoho na počítači. No vidíš to. Ha, vidíš, jak jsi říkal, nej. Takže na mobil jsem na datech, takže je to trošičičku pomalejší. Tak si dej Wi-Fi. Nemůžu, to by mi pospomalovalo postahování. A jo. Já s proměnitím to vysi ťuk ťuk. Nevadí to. Oh yes. Nevadí to, že jsem to řekl. Co? Ťuk ťuk. Co? Nic.
Neviem, to si to je jedno, ne? Pokud to není rasistické nebo sexistické, tak to je jedno. Neurážím s tím někoho. To je šumák. Dva generátory. Oh no, točit. Počkej, hochu, okno je moje. Ještě kugen, jo. Ty vole, 7 minut, no tak nevím. Ale jaký? DBDčko bylo pro vás lepší, starší DBD, nebo teďka to novější? Jestli se můžu zeptat. Co? Jaký bylo lepší DBD, starý nebo nový? Jako co myslíš, teď vynovené to je jenom o tu Samaru? DBD, ne, ale light. Já, jako takhle, starý DBD prostě... Teď ji nemůžu prostě... dát ani heal, co má, teď broken status nemá. No tady. Jako já myslím, že to bude pořád to samé, akorát to bude vylepšení od toho Samaru a nového Survika. Takže. Ale jako ne. Není, zase je to něco novýho ta Samara, no, takže jako ale, fajn, já myslím, že dobrý. Ale ne, přesně pochopil. A už je někdo nahákl, no dobrá, tak já ho tu sfarmit, Klaude, to ty dělej. No, ty on sfarmíš, oni se ti odmostky dají, kdyby ti prsa to bude. Lidi, jenom 50 tisíc dostaneš, ale musím podávat, no. No, bože, ale jako bylo 50 tisíc, ne 50 tisíc. Radši, ty si to můžeš dát ty kódy. Jaké kódy? No, a ty si tam můžeš, ano, do Steamu si můžeš dát ty kódy. Čekej. No, a ten poni, no. Vole, ještě dokonce i ten bot je tuneláš. On jde poni, teď se mi dal z háku dolů. Ale já teoreticky tím pádem můžu použít ty kódy. Tam šel. Co to dělat jen? Jo, záknu. Moment, no to si musím ty kódy dát do té hry, nebo jak? No tak samozřejmě, to samý jak na Epiku. Ale by se asi bud... Jak to má zde po druhé na háku? Kde je u nás? Jo, no, ty jamenom. Já jsem vědavý, jestli ten bot unhookne. 3 minuty, tak to z ty vole budu stát. Nechám se. Sejku. No. Jenom taková to trošku, teda. Bude to trvat 20 to hodin, než se ti vůbec zjadl by. Pojď se mnou nahoru. 30 minut ti bude... Livnul mě, jak jsem šel nahoru, tak mě livnul. Petičko, kde byl ten gen? No. Zase mě to, Tomas, ty vole, to je fakt, ten bod je toho tuneláš. To je, pardon, to mě to. Ty vole, kde to udělal zase? To je fajn. Come on, kill. Ale upřímně, já to. Já si upřímně myslím, že to je to má upřímně o něco zajímavější. Ne? Co to věci? Sorry. No.
Čo, aká je tá Samara? Dobrá, dobře se za ní hraje. Dobrá, ale já ji mám na začátku, že jo, takový perky zelený, nikde nic, ale jako dobrý, dobře se za ní hraje. Není to špatný. Hey? Tam se jenom portuješ prostě, to je jak Freddy. Jo, portuješ Freddy se, akorát, že Freddy se portuje k těm generátorům, nebo do genu přímo, a Samara se portuje do těch televizí, co jsou poblíž generátorů. A survíci mají samozřejmě možnost tu televizi vypnout, aby se tam neportla, no. No, ale akorát, že pak vlastně tím pádem můžu mít, ale pak tu kazetu můžu jakoby udělat kopii a on se jim tam opíš takový kruhy. Kruhy budu mít celý ten kruh, tak asi jo. Mě automaticky můžu zabít. Vážně tu Max jako zabije? Jo. Málo za chvilku to stan bude. Jo. Ale, jinak. To věci, říkáš to dobře, ale... Prosím tě, Jamesy nebo jaký Marka. Ono to je smíchanice dvou vrahů. Aha. To je prostě Wright, Wade a ten Freddy. Aha. Ono to je jakoby ne neviditelný, ale jako nebudu jich slyšet a tak. A se skrčí, ne? Ne. Tak potom nevím. Tak to prostě ne, ten terror radius, jej, neslyšíš její terror radius, no. Prostě se všechny neviditelný. To bude prdel. Ne, ale jakoby takhle, na 16 metrů tě jakoby svůj vík uvidí. Ne, ale asi jakoby to přešlo, lol by. A jo, hovno. Co se už hraješ v Samaru, nebo co? A jo, teď jdu první hru. Ale, kurva. Nebo jenom spouštíš? Už mám hru. Myslí? Už máš hru, dobře ty vole, mě to trvalo 17 minut. To myslí? Už mě taky asi. To myslí? Chci říct ještě takový joke? Řekni. Mě to ještě chce ověřování. Jaké ověřování? Mě se to ověřuje, to já to trvá zase další 7 minut. No tak vidíš. Ty vole. Já vím, čo hráte na publiku, či čo? Ja akurát dochází tutoriál, aby ich měl nejaký blatointy. A pak už jdu hrát normálne. No takhle, ako my zase Ikem akoby to budeme... Ale počkej, ty nemáš tu Samaru, takže ja musím na Epic, pretože inak by sme nemohli spolu hrát. Musím na Epic, lebo tady je skúšený ten skúšený mod. Nemám proč není i na Epicu, to mne práve že štve. Ukaz to ako, čo? Ja sa pozriem. Ty si na Steam teraz, či čo? Či kde si? Hej, na Steam. Dokončujú tutoriál. Ty vole, 6 minútka. Máš zase ďalší? Akond, alebo čo? No, akože mám, no, ďalší. Díky to USovi. Že to je. Či teraz na druhom, na ďalšom akonte, na novom, či čo? No tak to poslal mi prostě kód a to, na DBD. A já se pýtám Toriusa teraz, na kterom akonte hrá? Já jsem na Steamu, tam kde je ta sama. No dobré, ale Steamu, já ale mám online. Dokončím jenom tutoriál a pak jdu normálně hrát. Jen dokončím ten tutoriál, to je 100 000, to musím. To každý bodík. Teď to hrá za killera akorát, musím. Servíky. Jo, ale ten bod nejdřív schodil paletou, tak přeskakuje. No jako ty boti jsou jako bydelní, aby byly dementi. Jo. Ty vole, nedal jsem ho. Kde jsi? A zmizel. Cekume, ale my si pak tím pádem musíme přidat na DBD. Přes týmu. A já to neumím. Já jsem si ten jindy nedělal. To je tak vždycky, co? To je.
Burn Chains. Dobre, sú hito. Oni dali oba dva, ty vole, to je ako tak. Ty vole, prosím, ať mi to zatáhne. A to by si buď tu paletu zníč, nebo tam dejte jachu. A co, teď to svobodí a je uvolení. To je jedno, to je to stejný. To je živá. No to je jedno, to je stejný. Další okno už se nekoná. Ale kde je ten hák zase? Tady až. No, hák jsme po jediný je postižený, no. Ale kde se ta hra načte jako? No, ne. A silou internu. Seku, nech ti to dlho trvá. Seku. Jeden pošel. Asi už dneska nebudem být popsal, ale asi spíš něco to. Takže... Psycho? Aha. Takže... Malko nemohl zprávu, jako pokud Far Cry a DBD jsou na stejno, tak já budu muset udělat rozstřel. Co budu hrát v pátek a hlavně s kým. A pokud jsem si už domluvil ten Far Cry, tak bude Far Cry, chápeš? Aha. Jakoby to na tomto jsem zase to trošku nevypočítal, že já to udělám, ale samozřejmě to trošku pako, jsem to samozřejmě udělal. Oh my god. The fail G. Jsi online, jo? Jameson. No, jsem online. Jsi online, ne? Online jsem. Ano, online. Online, ano. Online. No. Ty máš taky Nikola, to už se ve společných přátelích. Ale už to má, už máš ten meč, Seiku. Tak nemá nič. Seky ty f... To už se jim, Seky největší smola. Jo, mamo. Jako už to načítá a nič. Jako nenašel to ještě ani hru, jo? Ale nie, jemu už hru načítá, ale mu načítá. Ty, po hodinu. Ty máš, kámo, takovou smůlu. To už, já vím, jsem už leftol. Hej, hoši, já to už můžu hrát v public testu. Ja by som to už rage quitol, to ešte by som jebol joystick o toho ty.
Dobře, typek. Ale tak já už to zakrátím, budu stát. To jsem už říkal před pol hodinou. Já vím. Chyp, no. Oh, já jsem už dvě hry mohl dát, já tu čekám na vás jako debil. Já už dokončím jenom tohle, no, ještě mám kolik. Jedna, vysí ještě jedno, mám jedno, musím najít ještě. Takže by. Počúvaj, ty máš fakt šťastie, fakt. Vravím to už. Nemám. Ale zahral si si. To vieš si? Ono to disconnect vloh. Ty vole, tak to má. Ty máš smůlu, kámas. To neříkej, já to budu, já... Ne, ne. Konečně, ty vole, budu já to děbe. Ty vole, já jsem ho ztratil, to jako fakt. Psycho? Jdeš pak, já čeká sunky. Potom. Teď. Jo, teď? Okay. No, už to, mi to zmizlo, takový to loading, tak čeky. Jele. Čeky, ale a ty já mě... si to musím přidat. Ale ty... Můj profil, ale můžu si... Nic. Jak to nechci, já chci to... No na, kamo, mi neříkej. Musím to fakt spouštět. To je ve skříni. Yes, mám to, Sajku, mám to. Konečně. Víš, co to znamená? Ale já ti pošlu do toho. Sajku. Pošlu ti svůj nejk. Ale Sajku, tak já ti to pošlu. Okej. Okay. Kde je ten poslední, ty vole? Našel jsi mě? Jo, máš na Steamu. Okay. A kde jste to dělal? Jo, no, vážná podstava. Tady. Přijmout. Už se máme ve fendech, sej. Čeky, já... Akcept. Jasný. Oh. No, tak... už můžeš, mi to postavit. Teď jsem tady viděl scratch marky. Jo, už. Ale jenom čekaj chvíli, já to... Jenom... Já mi, omega mi fakt hajem, ne. Ale tak já si zkouším toho novýho vrátno. Který to je ten. Tady je. Ale prosím tě, Sajku, uděláme to následovně, vezmi si majíčko, jo. Hele, já mám prosbu, až ho budeš dělat, řekni mi to, prosím. O?
Tak mi určitě toto, kdyby náhodou. A je možná to... Ale jako, já si chci zkusit to, aspoň jeho ten boompack, jak to bude fungovat. Jdem určitě Vigas. Ale pak budu já vrách Sajku. Co? Okej, mám 50 litrů. Ale teď já to už konečně hrajeme. Nečí. Jo, hrajte, já jdu na Epica. Ale já půjdu za chvilku, ale já to chápeš, jako já si to půjdu zatím to. Ježiš, teď jsem to úplně schodil. Počkej, kam, dal jsi to žlutý, že jo? Sajku. No. Dal jsi to žlutý ebony, viď? Růžový. No, a Sajku. Jo, počkej, aha. Jo, aha, tak. Já jsem si dal do prdele. Já jsem znal něco jiného. Sajku, mamma mia, mamma mia. Sajku, proč mi to děláš? Něco? Tady není. Tam šel, jo, tady je. Kde se nám navtehá? Tak co, jsi připravený? Haló? Ty vole, ten tam zase není. Co musím? Hello? Jan Sajk je třeba největší chudák. Víš, co mu to dělá? Jo. Jan dal ono to ale... diskonektuje. Když jdeš hrát normálně, nebo co? Ne, takhle, já tu jsem stejně to jen tak, by to... Tak... Dobrá, normálně už. No takhle, ale já se to chci zkusit, jakoby, jak to... Tak teda se hoď do druhé rumky a zkoušej tam, já tady budu hrát normálně už, takže až budeš hrát normálně, ale já budu směřit taky, tak to. Ale Sajk už je to taky, ale sakra. Sajku pro druhý rumky, pro druhý. Dobrý, já tady čekám na to, na Rainsa. Jaj, bože, no nic, já to udělám jinak, zakat to není to, tenhle stream teda ukončím, aby to byla zvlášť epizoda, takže zatím dík za sklednutí, za minutku jsem zpátky, čau.